Zdravím lidi a vítám vás u nového videa. U posledního videa někdo z vás psal komentář, zda nevím, jak se dají sehnat roztoky, neboli anglicky flux, z různých zmutovaných kytek, který potřebujete na výrobu mutačních sér, nebo například různých nábojů a ultracitových a další různý prostě věci, na který je to potřeba. Viděl jsem, že i lidi na skupině Fallout 76 CZSK se tam ptali taky. Takže pro vás tady mám dneska takový velice rychlý zhrnutí, takovej prostě jenom pohled můj na věc. Zrovna teďka se nacházíme vedle tady Blast Zóny, což je první krok, který musíte udělat, a to je buď to najít Blast Zónu, nebo si ji vytvořit tím, že zhodíte nuke. Nuke můžete samozřejmě zhodit klasicky tím, že půjdete do jednoho ze sil atomovek, a pokud máte dostatečný progres v úkolech, tak se vám otevřou dveře do toho sila a budete moct tam odpálit po sérii nějakých zabíjení příšer. A, sakra, to je hráč. To není? Ne, není. Dobrý, to je Form Raider. A budete tam moc odpálit prostě atomovku. Takže pojďme se na to podívat. Samozřejmě doporučuji si na sebe vzít Power Armor. Viděli jste, že hnedka v okamžiku, kdy jsme vstoupili do té zóny, tak nám hnedka naskočilo Radiation. Samozřejmě ne moc, protože máme ten oblek, ale bez toho obleku je to velice těžký. Můžete použít Hazmat Suit, anebo mít fakt nějaký dost dobrý build, který vám umožní tady přežít. Nějak jinak poskládaný. No a teďka, když už jsme tady, tak my se samozřejmě díváme po různých kitkách. Ta zmutovaná flora, pro ty, kteří to třeba neznají, tak flora jsou prostě kitky. Příroda tady tak vypadá různě, jsou různý druhy kitek, který tady v té oblasti rostou normálně, ale tím, že se takhle ta bomba na ně odpálí, tak zmutujou. Konkrétně třeba tady v... Přesně teď nevím jméno, White Springs, jasně, už jsem to dlouho nehrál, sorry. Tak je hodně těch žlutých kytek, který dávají ten Yellow Flux. Ten flux potom budete mít například tady v záložce New, protože jsme ho teďka sezbírali, ale jinak je myslím někde, nechci kecat, ale myslím, že v 8, asi jo. Tak a vidíte, že ho tady máme, a je to čerstvý Yellow Cake Flux. Vidíte, kdy jste ho pozbírali, a dávejte si lidi bacha, protože velmi rychle se ty fluxy kazí, takže vy, co chcete udělat, je to, že se sbíráte. Nejlépe bude i to, když budete mít u sebe nějaký pořádný kartičky, například, myslím, že ze štěstí, když se zkusíme podívat jenom tak rychle, zkusím to vyfiltrovat. Jo, tak už jsme tam byli. A tady ve štěstí, tuším, je Green Thumb, zelený palec kartička. Možná, že není tady, teď si nejsem přesně jistý, ale třeba tahle kartička je taky dobrá, Good with Salt, protože ta vám říká, že vám ty potraviny vydrží na prvním levelu o 30% díl a na třetím levelu, když investujete 3 body, tak o 90% míň. A ten Green Thumb, ten je teďka zbytečný ukazovat, ale je to další perk, který je buď to tady někde ve štěstí, já už ho možná mám vykoupený nebo něco, to je spíš asi blbost, ale teďka přesně nevím, kde je. Tak ten vám umožní sbírat dvakrát tolik kytek, což se taky právě vztahuje na zmutované kytky, což jsou tady. Dávejte si rozhodně lidi pozor, vidíte tamhle, že v zóně se objevují tyhle ty poměrně silní monstra, konkrétně tady ve White Springs. Jsou to ghoulové a určitě je neberte na lehkou váhu. Vidíte, že teď jsme našli Cobalt Flux a já vám teďka tady ukážu někde na této straně obrazovky, kde všude můžete najít ty další kitky. Je to color coded, což znamená teda, že to je podle barviček udělaný tak, abyste poznali, jaká kitka kde roste a jaký vám to dá ten konkrétní flux. Těch fluxů je 5. A vy už tady můžete vidět, kde přesně rostou, a když je tam prostě vybombíte, tak tam ty kytky zmutují a můžete si je tam pozbírat. No, tak si to prohlídněte a za chvilku vám ukážu další krok. Tak lidi,
Jsme zpátky v naší základně, protože teď si asi říkáte, dobrý, tak mám nějaký ty čerstvý roztoky, flaxy. A co s nima, jak to vlastně překonvertuju do těch čistých roztoků, protože ty potřebujete právě na tu další výrobu. Jediný, co potřebujete, je tuším chemická stanice, pojďme se rovnou podívat. Vidíte, že teďka nemůžete do toho jít v Power Armoru, takže se vyslíknem. Já jsem přetížený, takže teďka používám chvíli Power Armor, ale jinak jedu Berserker build. A pojďme se podívat. A pokud si říkám správně, tak Nuked Flora, vidíte, tady je přesně záložka, to znamená teda ozářený kitky prostě. A máte tady stabilní flux, což je ekvivalent k tomu čistému fluxu. A vidíte, že na to, abyste ho vyrobili, tak potřebujete poměrně dost věcí. Kromě toho, že potřebujete z těch kytek ty konkrétní komponenty, jako je třeba ten Yellow Cake Flux a potřebujete ho ještě 10, tak potřebujete hodně ozářený nějaký fluidní kapaliny. No a potřebujete ještě nějakou zpevněnou hmotu a nějakou zářící hmotu. No a teď si asi říkáte, sakra, kde mám vzít tyhle ty materiály, tak ještě rychlovka, pojďme se podívat, kde je vzít. Tak lidi, a jsme zpátky u radiační zóny. Nemůžete se portovat přímo do ní, takže vždycky se zkuste portnout někde poblíž. A pokud už se tam portujete, tak doporučuji, abyste se tam portnovali už s obraným oblekem, to znamená teda buď to s Power Armorem, nebo s nějakým tím oblekem, protože občas se může stát, že vás to hodí přímo do té zóny. Já teďka budu dávat hrozně malý damage, protože mám na sobě Power Armor a můj build úplně tak moc nefunguje s Power Armorem. A ani se netrefím, jak vidíte. Ale každopádně, proč zabijím tohle gula? Pokud nezabije nás, tak uvidíte hnedka důvod. Tyhle ty gulové mají totiž v sobě právě ty ostatní materiály, kterými potřebujeme. A nejsou to jenom gulové, jsou to i další potvory, jako například všechno, co tady tak může zmutovat. Můžou to být zvířata, můžou to být například i různý mrtvoly, který už v té zóně jsou a prostě ten výbuch je ozáří. A přesně z nich se získávají ty speciální hmoty, ozářené hmoty, anebo právě ty ozářené kapaliny. A my je teďka se pokusíme z toho gůla dostat, až ho zabiju. Nebo ho tady za nás zabijou roboti, což je taky varianta celkem dobrá. Tak, vidíte lidi, že má u sebe hardened mass. My zdrhneme tady od těch robotů. Ten drop těch materiálů samozřejmě není 100%, je to náhodný drop, takže se nedivte, když vám to nespadne na poprvý. Ty glowing věci mají, myslím, větší šanci, že spadnou tady u těch právě glowing nepřátel, což můžou být nejenom tyhle ty gůlové, ale můžou to být třeba i ty jeleni. V podstatě asi všechny nepřátelé, kteří se v té radiační zóně mohou objevit. Takže doufám, že se vám to aspoň trošičku objasnilo, jak tyhle ty materiály nabrat. Opravdu to vyžaduje celkem dost času, protože než nazbíráte všechny kitky a všechny potřebné materiály, tak se může stát, že prostě ostatní hráči přijdou, pokud nemáte solo server, a vyberou vám to, protože se podívejte, kolik je tady hráčů a samozřejmě ta flora se určitě nebude stíhat respawnovat a těch nepřátel tam taky není tolik, aby zbylo na všechny, takže je nejlepší se domluvit třeba s pár hráčema. Vidíte, že tady nějaký týpek to dělá sám, nebo už to možná ten event skončil. A v téhle té zóně teda doporučuji si to taky ňuknout, protože v tomhle se roste ohromné množství těch kytek a to jste už možná mohli vidět na tom obrázku, co jsem vám kozal předtím. Tak a to je asi pro dnešek tak nějak všechno. A já doufám, že jsem vám aspoň trošičku objasnil situaci, pokud ne, tak k tomu ještě dotočím nějakou druhou část, kdybyste třeba chtěli vidět, jak s těma floxama dál třeba pracovat, nebo něco dál. To video nebylo úplně jako připravený, takže sorry, ale myslím, že to je jako lepší formát, že si spíš tak jako pokecáme. A samozřejmě budu zase rád, když mi napíšete nějaký komentáře, když mi dáte vědět, co byste chtěli jako třeba vidět do budoucna, nějaký návod nebo tutoriál, a já se ho pro vás pokusím natočit. Moc díky za všechny odběry, které přibyly, a za všechny lajky a případné sdílení do skupin nebo kamkoliv, kam uznáte za vhodný. Tak jo, mějte se fajn a zase u dalšího videa. Čau.